Tak, dobré ráno, je 6:17 a my jedeme do Prahy se školou. Musím se připravit a pak vám natočím můj fit. So, tohle je můj fit, protože mě bude zima, má to být 18 stupňů, takže snad to bude dobrý. A beru si ještě kabelku. Je píkovat hotel, mrzovku. A jo, tyhle to, než by mi zabralo času, to nebudilo. To zpívá. Je koukej. Jo, upekla jsem. Na stužkáč. Dej taste test. Taste test? Počkej. Na video? Je to, jo, dobrý. Zamíchám. O můj bože. Tak, já jsem to vycvrnula. Ty vole, to je dilina. Nemám, to uklidím. Jo, no, těma letáčko. No, těma ne. Silná chuť. Jo? Proč to chutná jak tráva. Chutná, to jsem ti říkala já. Jo, tak už ne. A jsou to moje nejlepší kámošky. Když se potkáme omylem. Jo. Tak jo, já vlastně vůbec neznám. Když se jdem potkat omylem. Vybojí ruka. Co? Tam je nějaký kosmonaut. Tag and blend. Tohle taky ovládáš světlo? Jo, takhle. Je tamhle nahoře. Oh. A co děláš tohle? Oh. Co jsi s tím udělala? Teda neroztrhnout, já jsem se to snažila sundat, abych si to pak mohla dát na výstavku, protože si myslím, že je docela ledivé. Taky mi přijde. A co tam je napsáno? Nevím, half nebo něco. Pardon, ale já mám ještě jeden. To je paparizní. To je moje liška. To je hezké. Jasný. Jde ještě nějaký hokejista? Jo,
Bublíčky. Já mám kouky na to. To je pěkný. No. Už jsem doma. Jupi. Každopádně bylo to ne hrozný, ale bylo to i lepší minulý léta. Každopádně jsme potkali... Já vám ukážu, jak vypadá, protože já nevím, jak se říká to jeho jméno. Tady toho pána jsme potkali. Yeah. Mhm. A holky si s ním chtěli udělat fotku, ale utek. A tak doufám, že bude dostatek záběru na to, aby to bylo aspoň 7minutový video, nebo 8, uvidíme. Každopádně, pokud mě ještě neodebíráte, tak můžete to tam stisknout, protože asi přes 80% lidí, co mě sleduje, tak u mě nemá odběr. Takže bych byla moc ráda, kdybyste ho dali. Každopádně uvidíme se u dalšího videa a čuky!